Azad! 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 Dítě moje! Azad! Azad! Někdo z tvé rodiny dnes zemře. Není úniku. Zbývá jen jedna otázka. Kdo? Dosud jste to všechno řídili vy. U všech, který jsem zabil, jste měli prsty vy, ty a Džengis. Kromě jednoho člověka. Nevím, jak ostatní, ale to je ode mě. S tím já nic nemám. Nerozmyslíš si to ještě? Co? Řekni si o cokoliv. Řekni cokoliv. Jen si řekni. Cokoliv si řekneš, ti dám. Dneska vůbec nic. Dneska od tebe vůbec nic nechci. Nikdo mi tě nemůže vzít. Tati? Tati, tak pojď, odvezu tě domů. A co strýček? Je vzadu. Neobětuju jim své dítě, Zeli. Nikdy to nedopustím. Nenechám ji samotnou mezi vlky. Nenecháme. Když dnes nemůžeš uvažovat jako Ramis, já budu dělat plány za tebe. Povídej. Máme tu dva problémy. První, tihle nám nedají pokoj, dokud Azad nezemře. A druhý, ten zrádce uvnitř. To znamená, zlikvidujeme dvě mouchy jednou ranou. Co když zamíří rovnou do hlavy? Nezamíří. A jak to víš? Tři kulky do hrudníku. Jeho značka. Dvě ve stoje, jedna v leže. Jak poznáte, že zrádcem je řidič? Jestli přijdou, byl to on. Nikdo jiný náš ukryt nezná. Otoč se. Molčičko. Molčičko. Dítě moje, molčičko. Žiju přece. Přišel jsi, tati. Tati? Po 20 letech. Poprvé po 20 letech jsem to zase od tebe slyšel. Sanitka je na cestě. Nic mi není. Měli jsme toho prachanta zabít, Ezeli. Měl tady chcípnout. Jak jsi ale řekl, zabiješ jednoho, pošlou dalšího. A pak zase dalšího. A co? Zrádce. Vyřešeno. Brzo zjistí, že Azad stále žije. Ale získali jsme trochu času. Za tu dobu možná vyhrajeme tuhle válku. Možná vyhrajeme. Vyhrajeme.
Haló? Zeťáku, kde vězíš, hochu? Serdare, co ty tam děláš? Jak to se mnou mluvíš, zeťáku? Zapomněl jsi snad, že je to i můj dům? Je tam Ejšan. Ejšan? Ejšan jela nakupovat. Chystá svýmu milovanému tatínkovi hostinu. Pozval bych tě taky, ale bohužel máš zákaz sem vkročit. Tak to uděláme takhle. Jestli zbyde nějaké jídlo, pošlu ti to. Máš přece rád ta cibulová kolečka. Ezeli, neopustil jsem vás, že ne? Neopustil, pane Mimtazi. Jak je ti, Mimtazi? Máš bolesti? Jsi silný jak lev, tati. Největší radost mám z toho, že jsem vám nezpůsobil bolest. Obejmu svou rodinku. Omluv nás na chvíli. Tatínku, chceš něco? Co tvá rodina? Dobrý, výborný. Ale je to Emerova rodina. Já rodinu nemám. Pojď, zlata. Právě jsem tady Tefikovi vykládal, jak jsi mě dokázal tak bravůrně dostat z té brindy. Já sám bych to lépe nedokázal. V pořádku? Azad je dobře? Ano, dobře. Žije. Takže dějí dobře. Uděláš kvůli ní všechno, že? Ona není součástí hry. Je skutečná. Je s tebou. Kéž bych byl taky v její pozici. Bohužel nejsem. Náš vztah není stejný. Kdyby byl stejný, řekl bys mi pravdu. Ale raději mlčíš. Protože my dva jsme jiní než ty a Azad. Mrzí mě to. Kéž bys mohl něco říct. Odcházím.
Kéž bys mě zastavil, řekl. Že si své děti nezabil. Že bys to přece neudělal. Že jsem nebyl součástí tvého plánu. Třeba, že jsem byl, ale rozmyslel jsi to. Že bys mi nikdy nedokázal lhát. Ne, neřekneš nic. Já už odcházím. Kéž bys mi nedovolil odejít. Ale vím, že mě necháš. Protože my jsme jiní. Nemůžeme být jako ty s Azad. My přece nejsme rodina. Proč mu to neřekneš? Nemůžu. Když to vím já, proč to neví on? Nemůže. Protože ty jsi moje pravá ruka. A on je mým synem. Kdybych mu to řekl, zůstane se mnou. Když zůstane, zemře se mnou. On není má krev, ale je jako můj vlastní. On je mým posledním synem. Jediným. Neobětuju tomu samému člověku i svého posledního syna. Nedám ho. Neustále v sobě nesete vinu. Neustále v sobě nesete vinu. Neustále vás pronásleduje pocit viny. A najednou zjistíte, že nejste tak silní, abyste v sobě tu vinu nesli. Máte pocit, že splýváte s davem. Stejný výraz, stejný vzhled. Přejete si být tak silní, jako náhle uzdravený člověk, abyste mohli trochu hlasitěji zavolat. Ereli, synu můj, Ereli, synu můj jediný, synu můj. Slyšíte ozvěnu. Stále jste však sami. Stále jste sami. Ani tady mě nenecháš na pokoji? Jestli je Veta i po Azad, doufám, že si nás na mysl nepodá.
Ten má větší plány, než se zabývat tebou. Co stačilo to? Je po všem, je po všem! Jaký plány? Mám takový dojem, že se Ramis Karaesky zase stahuje do zákulisí. Jo, tak ty máš takovej dojem? A kdo ti takovýhle věci našeptává? Jeden zdroj blízký Ramizovi. Nevěř všemu, co se povídá. Něco ti řeknu. Když od nás nedá Ramis ruce pryč, tvůj plán s Džengizem je neprůchodný. Měl bych tě nechat plavat a dát se dohromady s Ramizem. Nebo bych já měl možná zašeptat do ouška Džengizovi, jakýže pikle mu kuješ za jeho zádama. Chceš mi Džengizem nahnat stran? Jestli ten tvůj plán padne, můžeš na Ejšan zapomenout. Já tě Džengizem nestraším. Chci tě jenom varovat, že v tom případě nedostaneš to, po čem tolik k smrti prahneš. Tak co? Bojíš se? Bojím. Kdykoliv totiž něco vymyslíš, tak to odnesou nevinní lidé. Toho se bojím. Ejšan a ty jste jak hrnec a poklička. Vždycky musíte dostat, co chcete. Ale nevinní jsou vám oběma naprosto ukradený. Bahar není snad nevinná? Jan taky snad není nevinný? Nesnaž se mě soudit, Ezeli. Máš nade mnou navrch jen ve výšce. Jinak se nemáš čím chlubit, nejsi lepší než já. Tak s Bohem. Já zas přijdu. Kdyby tě někdo otravoval, dej vědět. Máš čas do večera. Vyřiď Ramize. Zatím vyklidí barák. Jdi. Myslíš, že na to skočí? Na 10 dní, na měsíc. Víc už ne. A pak? A pak. Válka. A co bude s Ezelem, Ramizi? Ezel se bude muset rozhodnout. Buď se přidá ke mně. Nebo? Nebo se postaví proti mně. Víš, proč jsem tě nedokázal uchránit? Protože moc dobře vím, jak zvládnout zloduchy. Vím už líp než ostatní. I než Ramis, jak tu hru hrát. Bože, Tefo, tak si nastup. No tak jdi. Umím lidi postrčit. Dokážu postrčit každého. Ani to nepostřehnou. Když se kutálejí dolů, ještě se otočí a děkují mi.
Parťáku, ukradl jsem ti jednu z tvých kravat. Stejně víc sluší mě. Díky. Haló? Ejšan. Ezeli? Dneska. Tak si večer promluvíme. Zeli, stýská se mi. Mně taky. Nedokázal jsem tě zachránit. Protože jsem zabil jediného člověka, který by ti uměl pomoct. Co je pro Ezela nemožné, byla pro Emera hračka. Protože Emer byl jako oni, nevinný. Vem si to, dítě. Tak. Ezeli? Ty jsi nezapomněla. Nezapomněla, ale nemám k tomu daleko. Proto si ti taky připomínám. Nechceš zajít? Tak třeba za 2 hodiny. Tak jo. Vím dobře, co mám udělat, abych je ochránil. Musím zavolat Emera. Jenže když ho zavolám, přijde? A když přijde, pozná ho někdo? Je ti dobře, Merte. Nechceš kafe? Ezelovi se to taky stává. Jde mu to k duhu. Šebnem? Kde je Ezela? Ještě tu není. Co je? Ahoj, Merte. Zrovna jsem ti chtěl volat. Půjdu se podívat na Mimtaze. Dej si padla a můžeme jít spolu. Ezeli, musím s tebou nutně mluvit. Stalo se něco? Ne. Víš, že ho stalo, ale ne teď, už před 12 lety. Přijedu k tobě. Tušil jsem to, bylo mi to jasné, ale teď jsem si tím úplně jistý. Čím jsi si jistý, Merte, co myslíš? Počkej, už jedu, hlavně nikam nechoď. Džengizem a Ejšan. Co je s nimi? Oni mi zabili bratra. Thank you.
Gimri! Kara! Gimri! Kara! Gimri! Kara! Gimri! Dříve jako děti, když jsme ještě všichni byli nevinní, bylo mnohem lehčí milovat. Pohni, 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 pohni! A faul! Istanbul 1996. To nevím, Tazi. No vidíš, jak to hrajou? To je faul jako vyšitej. Utíkej, dělej! Ale nic mu není. Do toho, chlapče! Střílej! Nečekej! Do toho! Běž! Gól! Mami, utíkal jsem zprava, sebral míč a pak jsem to napálil a byl gól. Jednička, Merte. No tak, běž, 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 běž. No tak. Mrtválí, co? Do týmu ho vezmou. Výběrovky jsou za týden, vidíte. Koukej mi nahrát. Proč bych to dělal? Střelil jsem přece gól. Co to děláš? Týma gore. Tak už dost. Už to stačilo, tak klid. No tak. Slyšel jsi? Tati, viděl jsi, co udělal? Viděl jsi, co mi udělal? Přestaň. Zabereš do týmu takový darebáky. Ale... Komu říkáš darebák? Oba ven. Ven oba. Ale pane rozhodčí, to on si začal. On začal, já to ukončím. Odveďte toho kluka. Držte si kruci svýho syna. Co bych održel? Proč jako? Co chceš ukončovat, ty vole, co chceš nebudeš ukončovat? Nebudeš ho držet? Já to skončím s tebou. Tak já než? Taky ne. No kluci, dost! Pojďte sem! Nechte toho! No tak, pojďte sem! Luci! Nechoď ke mně! Nechoď sem, nebo se neznám! Ty, stůj. ty! Máš padáka! Na výběrovky nechoď! Nevezmu ho! Jasný? Takhle jsi to chtěl? Ha? Brácho! Je to v pytli. Istanbul 2010. Já opravdu za nic nemůžu. Dala jsem všechno tam, kam jsi řekl. Šepnem? Ano. Je uvnitř? Už jedu, Džengizi. Hned tam budu. Hej, tak dělej, dělej. Jeď. Počkejte dvě minuty. Vidím, že něco jako poslechnout se u tebe často neděje. Jako brácha. Ten mi taky... Říkal, nejdřív se zastav a zamysli. Už jsem musel. Zavolal jsem Džengizovi. Co uděláš, až tam budeš? Nevím. Nemám páru. Prostě je musím nějak zastavit. V čem je musíš zastavit? Aby i tobě neprovedli to, co bráchovi. Hotovo. Tak ukáž, za jak dlouho to teď zvládneš ty? Já budu rychlejší. Jo? Dáme si závod? Klidně. Jak se máte, pane Mimtazi, jde to? Díky, děvče. Kdy už to řekneš Melize? Je čas. Jan je i její vnuk. Nemůžu jí to říct tak z ničeho nic. Kdyby to nebylo nutné, nevíte to ani vy. Paní Meliha si musí na Jana zvyknout. Čekáš, až si Meliha zvykne spíš na Jana nebo na tebe? Ještě počkejme, pak jí to řeknu. A co mi řekneš?
Jane? Ano, teto Meliho? Jdi si prosím tě na chvíli hrát do Mertova pokoje, ano? Dobře. Co mi řekneš? Ezel. Chtěla jsem říct, že možná přijde i Ezel. Jan ho má moc rád. Proč sem vlastně pořád chodíš s Ezelem? Kde má ten chlapec otce? A proč by ne? Ezel už taky patří do rodiny. To sice ano, ale... Džengis se vůbec neukáže. Nebo jste se rozešli? Ne, jenom prostě... Co? Přijde pozdě. Přijde ale o něco později. A to je vše? Ještě tohle. Kvůli tiskovým zprávám jsem se díval na Džengizovy zisky, výkazy a tak. Podívej se. Přiznání majetku. Pozměnili doklady, ale ty máš tady ve svých papírech skutečná data. Podívej, všechno nakoupili 2 měsíce po přepadení. To jsou peníze z loupeže. Mrtě, ty peníze můžou pocházet z různých zdrojů. Co když se mýlíš? Nemýlím. Poslouchej mě. Ty si nemůžeš být jistý z několika čmáranic. Přece to napsal. Uvedl jména. V base každý říká, že je nevinný. Člověk tam zblbne. Víš, že ho zavírali na samotku. Tam člověk snadno přijde o rozum. Brácha o rozum nepřišel. Vždyť si to sám říkal. Ještě včera si tvrdil, že je vinen. Napsal ti to v dopise. A ty jsi tomu hned uvěřil. Hele, neměj mi to za zlý. Ale ty mýho bráchu nemůžeš pochopit. Byl úplně jiný, než jsou lidi jako ty. Na jaký jiný? Nikdy nemyslel na sebe. Hlavně myslel na nás. Kvůli tomu asi napsal ten dopis. Prostě nechtěl, aby se mi něco stalo. Ale to ty nepochopíš. Merte. Nech mě, Ezeli. Je to má chyba. Myslel jsem si, že mi uvěříš. Jenom jeden člověk mi v životě věřil. Jenom můj brácha. Vždycky, a to bez výjimky. Vždycky mě chránil jen on. Pokaždý. Jenže ten člověk... To on mi ho sebral. Sice vím, že nemám důkazy, ale kdyby tady byl můj brácha, žádné bych ani nepotřeboval. Jenom by se mi podíval do očí a řekl by mi... Dobře, věřím ti, brácho. Víš, jak to je úžasné? Nevím. Je to něco, co se už nikdy nevrátí. Brácha je navždycky pryč. Nedokázal jsem tomu zabránit. Ale teď musím před nimi zachránit tebe. Byl z dítě, jak jsi tomu mohl zabránit? No a co? On by to udělal, zachránil by mě. Snaží se mě zachránit dokonce i po smrti, vždyť to vidíš. A co dělám já? Zlobím se na něj a tvrdím, že je vinen. Musel jsem to vědět. Musím být svého brášky hoden. Zatím mi to nešlo. Teď to dokážu. Merte, ne, počkej. Já ti věřím. Ale... Ano, kde jsi? Aha. Dobře. Nezlob se, Džengizi, snad někdy jindy. Dobře, ahoj. Dal jsi mi své slovo. Nic nepodnikneš. Nejdřív to omrknu já a pak si projdeme naše informace. Když něco najdeme, budeme pátrat. Ano? Dal jsi mi slovo. Jestli chceš být na Emira hodný, tak si alespoň jednou něco nejdřív promysli a pak jednej. Jsme domluveni?
Pojď, svezu tě. Díky, Ezeli. Chci se trochu projít. Vždyť jsem ti dal slovo. Bude v klidu? Mert, jo? To zuhádnul. Jen jsme ho zpomalili. Aspoň hned neudělá nějakou pitomost. Snad. I tak se od něj nevzdaluj. A co ty? Mert není jediný, kdo může kvůli mě přijít k úhoně. A co strýček? Je vzadu. Obětuju jim své dítě, Ezeli. Nikdy to nedopustím, nenechám ji samotnou mezi vlky. Nenecháme. Když dnes nemůžeš uvažovat jako Ramis, já budu dělat plány za tebe. Povídej. Máme tu dva problémy. První, tihle nám nedají pokoj, dokud Azat nezemře. A druhý, ten zrádce uvnitř. To znamená, zlikvidujeme dvě mouchy jednou ranou. Co když zamíří rovnou do hlavy? Nezamíří. A jak to víš? Tři kulky do hrudníku. Jeho značka. Dvě ve stoje, jedna v leže. Jak poznáte, že zrádcem je řidič? Jestli přijdou, byl to on. Nikdo jiný náš ukryt nezná. Otoč se. Mulčičko. Mulčičko. Dítě moje, mulčičko. Žiju přece. Přišla jsi, tati. Tati? Po 20 letech. Poprvé po 20 letech jsem to zase od tebe slyšel. Sanitka je na cestě. Nic mi není. Měli jsme toho prachanta zabít, Ezeli. Měl tady chřípnout. Jak jsi ale řekl, zabiješ jednoho, pošlou dalšího. A pak zase dalšího. A co? Zrádce. Vyřešeno. Brzo zjistí, že Azat stále žije. Ale získali jsme trochu času. Za tu dobu možná vyhrajeme tuhle válku. Možná vyhrajeme. Vyhrajeme. Zeťáku, kde vězíš, hochu? Serdare, co ty tam děláš? Jak to se mnou mluvíš, zeťáku? Zapomněl jsi snad, že je to i můj dům? Je tam Ejšan. Ejšan? Ejšan jela nakupovat. Chystá svýmu milovanýmu tatínkovi hostinu.
Pozval bych tě taky, ale bohužel máš zákaz sem vkročit. Tak to uděláme takhle. Jestli zbyde nějaké jídlo, pošlu ti to. Máš přece rád ta cibulová kolečka. Ezeli, neopustil jsem vás, že ne? Neopustil, pane Mimtazi. Jak je ti, Mimtazi, máš bolesti? Jsi silný jak lev, tati. Největší radost mám z toho, že jsem vám nezpůsobil bolest. Obejmu svou rodinku. Omluv nás na chvíli. Tatínku, chceš něco? Co tvá rodina? Dobrý, výborný. Ale je to Emerova rodina. Já rodinu nemám. Pojď, zlata. Právě jsem tady Tefikovi vykládal, jak jsi mě dokázal tak bravůrně dostat z té brindy. Já sám bych to lépe nedokázal. V pořádku. Azat je dobře? Ano, dobře. Žije. Takže dějí dobře. Uděláš kvůli ní všechno, že? Ona není součástí hry. Je skutečná. Je s tebou. Kéž bych byl taky v její pozici. Bohužel nejsem. Náš vztah není stejný. Kdyby byl stejný, řekl bys mi pravdu. Ale raději mlčíš. Protože my dva jsme jiní než ty a Azad. Mrzí mě to. Kéž bys mohl něco říct. Odcházím. Kéž bys mě zastavil a řekl, že si své děti nezabil. Že bys to přece neudělal. Že jsem nebyl součástí tvého plánu. Třeba, že jsem byl, ale rozmyslel jsi to, že bys mi nikdy nedokázal lhát.
Ne, neřekneš nic. Já už odcházím. Kéž bys mi nedovolil odejít. Ale vím, že mě necháš. Protože my jsme jiní. Nemůžeme být jako Tis a Zat. My přece nejsme rodina. Proč mu to neřekneš? Nemůžu. Když to vím já, proč to neví on? Nemůže. Protože ty jsi moje pravá ruka. A on je mým synem. Kdybych mu to řekl, zůstane se mnou. Když zůstane, zemře se mnou. On není má krev, ale je jako můj vlastní. On je mým posledním synem. Jediným. Neobětuju tomu samému člověku i svého posledního syna. Nedám ho. Neustále v sobě nesete vinu. Neustále v sobě nesete vinu. Neustále vás pronásleduje pocit viny. A najednou zjistíte, že nejste tak silní, abyste v sobě tu vinu nesli. Máte pocit, že splýváte s davem. Stejný výraz, stejný vzhled. Přejete si být tak silní, jako náhle uzdravený člověk, abyste mohli trochu hlasitěji zavolat. Ereli, synu můj, Ereli, synu můj jediný, synu můj. Slyšíte ozvěnu. Stále jste však sami. Stále jste sami. Ani tady mě nenecháš na pokoji? Jestli je Veta i po Azat, doufám, že si nás Ramis nepodá. Ten má větší plány, než se zabývat tebou. Co stačilo to? Už je po všem! Je po všem!
Jaký plány? Mám takový dojem, že se Ramis Karaesky zas stahuje do zákulisí. Jo, tak ty máš takovej dojem? A kdo ti takovýhle věci našeptává? Jeden zdroj blízký Ramizovi. Nevěř všemu, co se povídá. Něco ti řeknu. Když od nás nedá Ramis ruce pryč, tvůj plán s Džengizem je neprůchodný. Měl bych tě nechat plavat a dát se dohromady s Ramizem. Nebo bych já měl možná zašeptat do ouška Džengizovi, jakýže pikle mu kuješ za jeho zádama. Chceš mi Džengizem nahnat stran? Jestli ten tvůj plán padne, můžeš na Eishan zapomenout. Já tě Džengizem nestraším. Chci tě jenom varovat, že v tom případě nedostaneš to, po čem tolik k smrti prahneš. Tak co? Bojíš se? Bojím. Kdykoliv totiž něco vymyslíš, tak to odnesou nevinní lidé. Toho se bojím. Eishan a ty jste jak hrnec a poklička. Vždycky musíte dostat, co chcete. Ale nevinní jsou vám oběma naprosto ukradený. Bahar není snad nevinná? Jan taky snad není nevinný? Nesnaž se mě soudit, Ezhli. Máš nade mnou navrch jen ve výšce. Jinak se nemáš čím chlubit, nejsi lepší než já. Tak s Bohem. Já zas přijdu. Kdyby tě někdo otravoval, dej vědět. Máš čas do večera. Vyřiď Ramize. Zatím vyklidí barák. Jdi. Myslíš, že na to skočí? Na 10 dní, na měsíc. Víc už ne. A pak? A pak. Válka. A co bude s Ezelem, Ramizi? Ezel. Ezel se bude muset rozhodnout. Buď se přidá ke mně. Nebo? Nebo se postaví proti mně. Víš, proč jsem tě nedokázal uchránit? Protože moc dobře vím, jak zvládnout zloduchy. Vím už líp než ostatní. I než Ramis, jak tu hru hrát. Bože, Tefo, tak si nastup. No tak jdi. Umím lidi postrčit. Dokážu postrčit každého. Ani to nepostřehnou. Když se kutálejí dolů, ještě se otočí a děkují mi. Parťáku, ukradl jsem ti jednu z tvých kravat. Stejně víc sluší mě. Díky.
Ashen. Ezeli? Dneska. Tak si večer promluvíme. Ezeli, stýská se mi. Mně taky. Nedokázal jsem tě zachránit. Protože jsem zabil jediného člověka, který by ti uměl pomoct. Co je pro Ezela nemožné, byla pro Emera hračka. Protože Emer byl jako oni, nevinný. Vem si to, dítě. Tak. Ezeli? Ty jsi nezapomněla. Nezapomněla, ale nemám k tomu daleko. Proto se ti taky připomínám. Nechceš zajít? Tak třeba za 2 hodiny. Tak jo. Vím dobře, co mám udělat, abych je ochránil. Musím zavolat Emera. Jenže když ho zavolám, přijde? A když přijde, pozná ho někdo? Je ti dobře, Merte. Nechceš kafe? Ezelovi se to taky stává. Jde mu to k duhu. Šebnem? Kde je Ezela? Ještě tu není. Co je? Ahoj, Merte. Zrovna jsem ti chtěl volat. Půjdu se podívat na Mimtaze. Dej si padla a můžeme jít spolu. Ezeli, musím s tebou nutně mluvit. Stalo se něco? Ne. Víš, že ho stalo, ale ne teď, už před 12 lety. Přijedu k tobě. Tušil jsem to, bylo mi to jasné. Ale teď jsem si tím úplně jistý. Čím jsi si jistý, Merte, co myslíš? Počkej, už jedu, hlavně nikam nechoď. Džengizem a Ejšan. Co je s nimi? Oni mi zabili bratra. Dříve jako děti, když jsme ještě všichni byli nevinní, bylo mnohem lehčí milovat. Pohni, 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 pohni!
A faul! Istanbul 1996. Ode mým tazy. No vidíš, jak to hrajou? To je faul jako vyšitej. Utíkej, dělej! Ale nic mu není. Do toho, chlapče! Střílej! Nečekej! Do toho! Běž! Gól! Mami, utíkal jsem zprava, sebral míč a pak jsem to napálil a byl gól. Jednička, Merte. No tak, běž. A no tak. Mrtválí, co? Do týmu ho vezmou. Výběrovky jsou za týden, vyjdete. Koukej mi nahrát. Proč bych to dělal? Střelil jsem přece gól. Co to děláš? Týma gore. Tak už dost. Už to stačilo, toho, tak klid. No tak. Slyšel jsi? Tati, viděl jsi, co udělal? Viděl jsi, co mi udělal? Přestaň. Zabereš do týmu takový darebáky. Ale komu říkáš darebák? Oba ven, ven oba. Ale pane rozhodčí, to on si začal. On začal, já to ukončím. Odveďte toho kluka. Držte si kruci svýho syna. Co bych održel? Proč jako? Co chceš ukončovat, ty vole, co chceš nebudeš ukončovat? Održet? Já to skončím s tebou. Tak já než? Taky ne. No kluci, dost! Pojďte sem! Nechte toho! No tak, pojďte sem! Luci! Nechoď ke mně! Nechoď sem, nebo se neznám! Ty, stůj. ty! Máš padáka! Na výběrovky nechoď! Nevezmu ho! Jasný? Takhle jsi to chtěl? Ha? Brácho! Je to v pytli. Istanbul 2010. Já opravdu za nic nemůžu. Dala jsem všechno tam, kam jsi řekl. Šepnem? Ano. Je uvnitř? Už jedu, Džengizi. Hned tam budu. Hej, tak dělej. Jeď. Počkejte 2 minuty. Vidím, že něco jako poslechnout se u tebe často neděje. Jako brácha. Ten mi taky... říkal, nejdřív se zastav a zamysli. Už jsem musel. Zavolal jsem Džengizovi. Co uděláš, až tam budeš? Nevím. Nemám páru. Prostě je musím nějak zastavit. V čem je musíš zastavit? Aby i tobě neprovedli to, co bráchovi. Hotovo. Tak ukáž, za jak dlouho to teď zvládneš ty? Já budu rychlejší. Jo? Dáme si závod? Klidně. Jak se máte, pane Mimtazi, jde to? Díky, děvče. Kdy už to řekneš Melize? Je čas. Jan je i její vnuk. Nemůžu jí to říct tak z ničeho nic. Kdyby to nebylo nutné, nevíte to ani vy. Paní Meliha si musí na Jana zvyknout. Čekáš, až si Meliha zvykne spíš na Jana nebo na tebe? Ještě počkejme, pak jí to řeknu. A co mi řekneš? Jane? Ano, teto Meliho? Jdi si prosím tě na chvíli hrát do Mertova pokoje, ano? Dobře. Co mi řekneš? Ezel
Chtěla jsem říct, že možná přijde i Ezel. Jan ho má moc rád. Proč sem vlastně pořád chodíš s Ezelem? Kde má ten chlapec otce? A proč by ne? Ezel už taky patří do rodiny. To sice ano, ale... Cengiz se vůbec neukáže. Nebo jste se rozešli? Ne, jenom prostě... Co? Přijde pozdě. Přijde ale o něco později. A to je vše? Ještě tohle. Kvůli tiskovým zprávám jsem se díval na Cengizovy zisky, výkazy a tak. Podívej se. Přiznání majetku. Pozměnili doklady, ale ty máš tady ve svých papírech skutečná data. Podívej, všechno nakoupili 2 měsíce po přepadení. To jsou peníze z loupeže. Mrtvě. Ty peníze můžou pocházet z různých zdrojů. Co když se mýlíš? Nemýlím. Poslouchej mě. Ty si nemůžeš být jistý z několika čmáranic. Přece to napsal. Uvedl jména. V base každý říká, že je nevinný. Člověk tam zblbne. Víš, že ho zavírali na samotku. Tam člověk snadno přijde o rozum. Brácha o rozum nepřišel. Vždyť si to sám říkal. Ještě včera si tvrdil, že je vinen. Napsal ti to v dopise. A ty jsi tomu hned uvěřil. Hele, neměj mi to za zlý. Ale ty mýho bráchu nemůžeš pochopit. Byl úplně jiný, než jsou lidi jako ty. Na jak jiný? Nikdy nemyslel na sebe. Hlavně myslel na nás. Kvůli tomu asi napsal ten dopis. Prostě nechtěl, aby se mi něco stalo. Ale to ty nepochopíš. Merte. Nech mě, Ezeli. Je to má chyba. Myslel jsem si, že mi uvěříš. Jenom jeden člověk mi v životě věřil. Jenom můj brácha. Vždycky, a to bez výjimky. Vždycky mě chránil jen on. Pokaždý. Jenže ten člověk... To on mi ho sebral. Sice vím, že nemám důkazy, ale kdyby tady byl můj brácha, žádné bych ani nepotřeboval. Jenom by se mi podíval do očí a řekl by mi... Dobře, věřím ti, brácho. Víš, jak to je úžasné? Nevím. Je to něco, co se už nikdy nevrátí. Brácha je navždycky pryč. Nedokázal jsem tomu zabránit. Ale teď musím před nimi zachránit tebe. Byl z dítě, jak jsi tomu mohl zabránit? No a co? On by to udělal, zachránil by mě. Snaží se mě zachránit dokonce i po smrti, vždyť to vidíš. A co dělám já? Zlobím se na něj a tvrdím, že je vinen. Musel jsem to vědět. Musím být svého brášky hoden. Zatím mi to nešlo. Teď to dokážu. Merte, ne, počkej. Já ti věřím. Ale... Ano, kde jsi? Aha. Dobře. Nezlob se, Cengizi, snad někdy jindy. Dobře, ahoj. Dal jsi mi své slovo. Nic nepodnikneš. Nejdřív to omrknu já a pak si projdeme naše informace. Když něco najdeme, budeme pátrat. Ano? Dal jsi mi slovo. Jestli chceš být na Emera hodný, tak si alespoň jednou něco nejdřív promysli a pak jednej. Jsme domluveni? Pojď, svezu tě. Díky, Ezeli. Chci se trochu projít. Vždyť jsem ti dal slovo.
Bude v klidu? Mert, jo? To zuhádnul. Jen jsme ho zpomalili. Aspoň hned neudělá nějakou pitomost. Snad. I tak se od něj nevzdaluj. A co ty? Mert není jediný, kdo může kvůli mě přijít k úhoně. Ezeli? Budeme si po takové době hrát na schovku? O, to zní tady úplně. Tak jo, už jdu. Podívej se na to, ty. Na co čekáme? No, až bude večer. A co bude večer? Překvapení. Jestli všechno půjde tak, jak má, mám pro tebe na večer parádní překvapení, Defo. Překvapení? Když jsi tak nadšený, pak to bude Ramis. Nebo ne? Kam jdeš? Za někým, kdo se bude radovat, když mu člověk udělá překvapení. Je to tady pěkné. Ale neměl jsi radši taková ta lepší, luxusnější místa? Nebyl čas. Chtěl jsi mě vidět hned. A stýskalo se ti po mně. To taky. No a dál... Taky vůči mě cítíš zodpovědnost. Nejenom cítím, taky ji plním. Co je to? Elifina složka. Vím, že se scházíte, ale neznáš její zprávy. To, jak úspěšná byla operace a jak zázračně rychle se potom uzdravila. Takže? Takže naděje tu je. Je důvod to zkusit. Mluvil jsem s tvým doktorem v Londýně. Všechno je připraveno, čekají na tebe. Co je? Ale nic. Čekala jsem něco jiného. Já nevím, tak dlouho jsme se neviděli. Nečekala jsem složku, ale že mi třeba stiskneš ruku. A podobně. Bahar. Já vím, že pro tebe něco znamenám. Ale nic ke mně necítíš, nemám pravdu. A cítit ani nikdy nebudeš. To přece nemůžu vědět. Když ses tak dlouho neozval, myslela jsem si, že si to vzdal. Nevzdal. Ale měl bys. Mně nestačí, že se ozveš jenom, abys mě poslal na léčení. A nestačí mi ani, že řekneš, abych žila. Protože mě nemiluješ.
Vím, že budeš se mnou, ale když mě nemiluješ, tak jaký pak má smysl, že budeš se mnou? Co mám udělat? Řekni mi. Jistě je něco, co bych mohl udělat. Pojď. Vzpomínáš si, co se s těmi balonky stávalo, když jsme je zavřeli doma? Přece se hodně zmenšili a pak se vyfoukli. Ale existuje i jiná možnost. Můžeš je taky nechat být, ať si letí kam chtějí. To je taky hezké, ne? Kamile, tak co náš chlapec? Nic. Šel k holiči. Čekám. A jak jsi na tom ty? No, ani se neptej. Přísahám, že s Bahar a Mertem je nejtěžší pořízení. Neposlouchají tě? Oba jsou stejně paličatí. Říkal jsi u holiče. U vás ve čtvrti? Ne, v Nišantaši. Jdi se tam podívat. A proč? Mert by k jinému než ke svému holiči nešel. Je tam? Kamile, tak je tam. Má to tu ještě jiný východ? Promiňte, pane, Aramis Karajský? Je tu ten muž? Kdo ho schání? Chtěl jsem se ho na něco zeptat, ale to nevadí. Pojď. Tak pojď. Tyhle dveře. Zaklepej. Dobrý. Hledám pana Ramize. Prosím, posaďte se. Pan Ramiz tu není? Hned přijde. Prosím, tady. A zavřete. Co mu chcete? No, to je soukromí. Vaše jméno? Neřekl jste ho. Genghis.
No, nebudu vás otravovat. Zůstaňte. Hned to bude. Já se stavím později. Adresu mi stejně dal jeden kamarád. Prý mi pomůže sehnat práci. Takže ho neznát. Odkud bych ho znal? Cengiz'i? Cengiz'i? Merte! Stiskalo se ti po mně, synku? Škoda, že tady není i Mert. Cengizi, přijeď hned k paní Melize, je to nutné. Proč? Myslíš, že jsme se rozešli. A nesnad? Pokud vím, tak si mě naposled vyhodila z domu. Po té nešťastný nevěře. A ty ses vůbec nesnažil vrátit. Dobře, tak já řeknu, že jsme se rozešli. Mami, mám ti jít pomoct? Už jdu, zlato. Je tady i Jan. Aspoň to uslyší i on. Tak se měj. Počkat. No dobře. Jedu. Nebyl tady, že ne? Podívej se úplně všude. A až se objeví, dej mi vědět. A co budeš dělat ty? Zkusím si vzpomenout, co by asi dělal Emmer. Istanbul 1996. Emmer má bratra moc rád. To vidím. Udělal chybu. Ale kvůli němu nebudeme trestat toho kluka. Ne, kvůli tomu ne. Nechte tedy děti, ať vám políbí ruku a omluví se. Vyřešme to smířlivě. Ale ne, pane, já přece nejsem úplně proti. Tohle je... Tak, polib můj. No, dělej. No vidíš. A může přijít na ten výběr? Pane Mintazi, já vám přece nemůžu nic... Dobře, ať přijde. Děkuji. Já tě dohoním. Jdi za Mertem. Jo. No tak, dělej, hochu, neflákat! Když přijde... Stejně ho nevezmete. I kdyby hrál jako Del Piero. Nevzal byste ho. Ten chlap, to on vám něco řekl? Já mám svázaný ruce. Ten chlap je známý předsedy. Řekne jediný slovo a musíme se tím řídit. A co můžu udělat, abyste to rozhodnutí změnil? Mám s ním promluvit? Mám promluvit s předsedou? Dřel ve dne v noci, zaslouží si to. Co můžu udělat? Pane Bože, vždyť to není správné. Co můžu udělat, abych to napravil? Nic. Nemůžeš udělat nic. A aby mu to nebylo líto, na ty výběrovky ho neber. Tak to je.
Běž, chlapče, běž! Neflákat! Istanbul 2010. Neřekl jste mi pravdu. Věděl jste, co je v tom dopise. Možná jste mu ho dal i napsat. Emer vám to musel vyprávět. Dostal se do basy bez viny, je to tak? Nikdo se do basy nedostane bez viny, chlapče. A čím se provinil? Tvůj bratr se provinil tím, že byl nevinný, hochu. Tak přece, nikoho nezabil. A ani neoloupil. A Genghis Eishan? Ali? Ten taky? Všichni tři? Co ještě nevím? Čeho jiného jsem si nevšiml? Řekněte mi to. Řekněte mi prosím všechno. Co bych ti měl říkat, chlapče? Člověk jako já, který seděl 20 let ve vězení, který dokázal zabíjet, ti může vyprávět, co je nevinnost jenom od místa, kde končí. Nevinnost lpí totiž na člověku jako stará kůže. Když přijde čas, je třeba vědět, jak se z ní svléknout. Když to nevím? Když to nevíš a neserveš jí ze sebe, tak tě chytne za nohy a nemůžeš jít. Zkroutí ti zápěstí a nemůžeš udeřit. Zaváže ti oči a ty nevidíš. Otevřel jste Emerovi oči. To vy jste mu to řekl. Nemluvíme o tvém bratrovi, hochu. Nemluvíme o Emerovi. Ale mluvíme o tobě. Poslouchej. Chlapče, ty chceš vědět. Ale vědět znamená konat. A abys věděl, co máš dělat, musíš ze sebe servat a zahodit starou kůži. Co mám udělat? Když jsi za mnou přišel poprvé, tak se zbál. Bojíš se i teď, chlapče? Řekněte mi, co mám udělat. Musíš se rozhodnout, chlapče. Musíš se rozhodnout. Teď už držíš kormidlo lodi ve své ruce. Buď pojedeš dopředu, nebo pojedeš dozadu. Jestli dáš povel, abychom jeli dozadu, zůstaneš tam, kde jsi. Budeš dál věřit tomu, čemu věříš. Ale jestli pojedeš dopředu, zpátečku už dát nemůžeš. Kde se tady bereš? Byl jsem u Džengize, není doma. A když už jsem tady, tak jsem se stavil. Stýskalo se mi. Naděje musí být. I když člověk ani nechce. Protože člověk se bez snění neobejde. Kdyby jsi věděla, jaký já mám sny. Tak řekni. Co je? Mám ti to říct. Tak například včera jsme se vzali. Vesnická svatba. Kytičky, broučci. Tefo měl na sobě fialový oblek. Šel za svědka. A co já? To fakt nevím, já se vzrušením ani nedokázal podívat. Takhle jsem stuhnul. Nemohl jsem nic. Absurdní. Já si vždycky představuju něco jiného. Svatbu pod vodou.
Ale musí se plavat daleko od pobřeží, pořád dál a dál. No, při Ezelově výšce tak akorát. A to sníš pořád o něm? Zlobíš se na mě? Nezlob se. Já jsem na tom jako ty, on mě nemiluje. Chce, abychom byli přátelé. A já si s ním pro sebe. Ale aspoň jste spolu něco prožili. To je úplně jedno. Jste spolu a když se rozkoukáš, je to pryč. Jenže ty už dobře víš, jak tě drží za ruce. Má takové velké ruce. Stýská se ti. A taky, jak vyslovuje tvoje jméno. Jak tě ráno volá, jen co se probudí. Jak tě tak mohutně objímá. A ty mu položíš svou hlavu na rameno a necháš se unášet. I když víš, že je to naposled. A i když si řekneš už dost, stejně to na tebe přijde a ty pak takhle o samotě pláčeš. Neplakej. Nesmutni. Vždyť tu nejsi sama. Já jsem tady taky. I kdyby se ti jednoho dne nevinnost stulila do náruče, nemůžeš s ní už být znovu nevinný. Kdybys ji hledal tisíc let, nikdy ji už nenajdeš po té, co si ji jednou ztratil. To nevinné dítě jednou opustíš a odejdeš, už se k němu nemůžeš nikdy vrátit. Nalej mi visku. Bojíš se, jo? Proč bych jako měl? Jsi napjatý. Divně se díváš. Nedívám se na tebe, to za prvý. A slíbil jsem, že na tebe dohlídnu. To za druhý. Takže jsi mi lhal. Protože ses na mě díval. Jo, tak abys na mě dohlíd. Aby se mi nic nestalo. Aby se jiným nic nestalo. Za důvěry hodnou tě tady nemají. Utíkám. Chraň mě. Ale aby...
Mert je tady. Mami, když sem zase přijedeme? Ale vždyť jsme ještě tady. Tak nepůjdem. Doma se totiž nudím. Zůstaňme. Džengis se kvůli práci moc domů nedostane. Aha. Vážně? Trochu ano, pane Mimtazi. Kluk po tobě smutný. To říkal? Vy jste se rozkmotřili. Co říkal? Co o mě říkal? Takhle si nebudeme rozumět. Otec nesmí nechat dítě samotné. Ještě, že máme vás dva. Janovi to tady prospívá. Cítí se tu jako u vlastních. Co tak zíráš? Já nikoho neudám. To není proto. Každý má teď plný ruce práce. Měl zdát vědět předem. Jak dlouho to tu máte? To se musíš zeptat Džengise. Já jsem to tady stejně převzal jen na čas. Nešlo to jinak. Prý to tady Džengis otevřel v 98. Vem ty prázdný sklenice. Jo, asi tak nějak. Já fakt ne. Jak dlouho po té vloupačce? Pojď se mnou nahoru, objednám ti čaj. Dobře. Kamile, kdyby se něco zvrtlo, víš, co máš dělat, ne? Nezvrtne. A když jo? Tak vím. Džengis není troškař. Jak to myslíš? Jeho nejlepší přítel jde do luchu. A on si otevře hernu. A vůbec, kde na to vzal všechny prachy? Nevím. To je celý Džengis. Určitě si půjčil. Asi jo. Je to dost divný. Tobě to zvláštní nepřipadá. V jakým ohledu? Že bráchu zabásnou a na Džengise se usměje štěstěná. Tobě to nepřijde divný? Ne. Někdy se dějou různý věci. Tobě ale aby. To ale taky prospělo. Džengis tě přece vzal k sobě. Džengis mě k sobě nevzal. My jenom spolupracujeme. Jo, takhle. Jenom. Ejšan. Ali, Džengis. Všichni tři. A co jako? Já jdu k sobě. Bahar, co je? Ezel, že? No, chci říct, chybí už jen brácha. Škoda, že tu není s vámi. Škoda. Jenže on by se k vám nepřidal. Styděl by se. Vždyť taky zabil člověka. Každý z nás dělá chyby.
Ty si nikdy v duchu nehraješ na co kdyby? Kdyby nezabíjel on? Kdyby to udělal někdo jiný? Nebo kdyby vinu hodili na něj? Přemýšlej. Každý z nás dělá chyby. Představ si, kdyby i oni udělali chybu a zanechali důkaz. Něco, co by prokazovalo jejich vinu, kdyby ho někde zapomněli. A kdyby bratr nezemřel a ten důkaz třeba našel. Jenom to pomyšlení je strašlivý. A kdyby ty sami lidi zabili bráchu ještě jednou? Kampák, posaď se přece, ještě si promluvíme. Díky. Jak můj brácha zastřelil toho strážného? Nebylo to ze zadu, ale aby? Tvůj brácha nikoho ze zadu nezastřelil. Stoj, mrte, stoj! No. Doufám, že nejdu nevhod. Mám takový pocit, jako bych ho otravovala. Připadám si, jako bych se ho snažila pobláznit a on přitom myslel na nějakou jinou. Ty se ho přece nesnažíš pobláznit. Spíše se divím tomu, jak je možné, že on dokáže tak snadno pobláznit tebe. To není jeho vina. On chce, abych se uzdravila. A čí je to tedy vina? Koho asi? Té druhé ženy. Jak to mluvíš? Že tě ani neznáš. Řekla jsem toho moc málo. Ezel mě chce milovat, ale kvůli ní nemůže. No ale jak to s tím souvisí? A hodně to s tím souvisí. Ani netušíš, co všechno pro mě dělá. Kdyby nebylo té ženy, co všechno by ještě udělal? Ta ženská už měla dávno zůstat v minulosti. Ať už konečně odejde a vrátí se, odkud přišla. Chvíli se poslouchej. Víš, co se mezi nimi přihodilo? Možná to není, jak si myslíš. Co ty o tom víš? Z Ezela děláš nevinátko a z té ženy ďábla. Taky že jo. Tu ženskou neznám, ale Ezela znám dobře, jasný? Znám ho moc dobře. Dokonce ho znám líp než ty.